Nyní už můžeme sledovat trať mužské elity. Na mapě je vyznačeno všech 22 kontrol, které také muži museli projet v předepsaném pořadí. Vzdušnou čarou byla trať dlouhá 29,5 kilometru. Ve skutečnosti to bylo ovšem více než 52 kilometrů. Celkové převýšení bylo 1350 metrů. 3, 2, 1... Do závodu eliťáků odstartovalo celkem 42 borců, mezi nimi nechyběl s 8 ani Rakušan Andreas Rief. Ve startovním poli byli kromě Riefa ještě 3 jeho krajané, Derfler, Breitschädel a Sandrisser. My už ovšem sledujeme další nízké startovní číslo, 13, se kterou vyrazil na trať Ctibor Podrábský. Dalším zahraničním účastníkem byl v Blansku Andy Kohn, jede s číslem 18. Ten ovšem reprezentoval českou stáj, konkrétně TJ Teslu Brno. Jedním z favoritů celého závodu a ne-li tím úplně největším byl tento biker Jan Svoboda, jezdící za Smržovku. Notně konkurovat mu měl Jaroslav Rigl z Pels MTBO týmu, který vyrazil na trať s číslem 630. A hned po startu naznačil, že bude jedním z horkých kandidátů na přední umístění. V závodu mužů byla také občerstvovací stanice u v pořadí 11. kontroly. A my právě sledujeme, jak k ní přijíždí jeden z průkopníků tohoto sportu u nás, 37letý Ctibor Podrábský. Stejně jako závod žen ovlivnila průběh mužského zápolení 15-minutová přeháňka. Po ní se ovšem počasí opět umoudřilo, což určitě uvítal také tento muž, Jan Svoboda. Tomu patřila po polovině závodu po 11 kontrolách druhá příčka. O 4 příčky hůře než Svoboda na tom byl bratr Hanila Carbonara, vítězky ženského závodu Jaroslav Rigl. Ten na 11. kontrole přemýšlel nad dalším postupem. Ke stálicím orientačních závodů horských kol patří dlouhodobě také Radek Laciga. Jeho sestra Michaela obsadila v závodě žen 11. místo. Sourozenci mají na co navazovat. Zdeněk Laciga, jejich otec zvaný Kamenáč, vymyslel 5 ročníků těžkého orientačního duatlonu Rokymena. Velkým favoritem na dlouhé trati byl také Lubomír Tomeček, jede s 45. Závodník A týmu Novo Bruntál je velmi všestranným sportovcem. Kromě orientačních závodů horských kol koketoval dříve také s lyžařským orientačním během. Po polovině závodu byl Tomeček 7. Tak to vypadalo pořadí 6 nejrychlejších bikerů. Pořadí tedy velmi překvapivě vévodil tento Rakušan Andreas Rief, který ovšem vytěžil především z toho, že startoval s nízkým číslem a tím pádem se mu vyhnuli rozmary počasí. Jak již bylo řečeno, jedním z průkopníků orientáků na horských kolech je Ctibor Podrábský. Však posuďte sami, vůbec první mezinárodní závod absolvoval Podrábský už v roce 1994. Letos se do pořadí českého poháru započítávali celkem 4 podniky. Zcela suverénně si v nich vedl tento biker Jan Svoboda. Kromě prvního závodu, ve kterém skončil 7., totiž zbylé 3 závody vyhrál a byl tak v čele celkového pořadí. Naopak dosavadní ne až tak povedené výsledky chtěl v Blansku vylepšit vicemistr světa z roku 2005 z Banské Bystrice Jaroslav Rigl. Smolné výsledky v letošní sezóně provázejí Radka Lacigu. Ve 2 závodech na něj zbyla nepopulární bramborová medaile. A pódiového umístění se nakonec nedočkal ani v Blansku. Celkově skončil 7.
Mistr republiky na dlouhé trati si podle nominačních kritérií automaticky zajistil účast na červnovém mistrovství Evropy v Itálii. Zkušenosti z velkých akcí má už také tento jezdec. Lubomír Tomeček v roce 2004 skončil na světovém šampionátu v Austrálii v individuálním závodě čtvrtý, se štafetou získal stříbro. V závěru startovního pole se vytvořila silná dvoučlenná skupinka. Martin Ševčík s číslem 1:50, přestože startoval o 8 minut později než Jan Lauermann, dokázal tuto ztrátu smazat. A na 13. kontrolu tak přijeli oba společně. Následně se ale oba vydali opačnou cestou. Závod v Blansku nakonec nevyhrál žádný z favoritů, ale jezdec, kterému se vyhnuli rozmary počasí. Rakušan Andreas Rief objel 22 kontrol za 2 hodiny, 630 minut a 10 vteřin. Více než 10 minut na něj v cíli ztratil tento biker Ctibor Podrábský. Závodník z Liberce skončil celkově 5. Letošní 3 první místa nezopakoval v Blansku Jan Svoboda ze Smržovky. V celkovém pořadí mu patřila 6. příčka. Celkově 3. a 2. v pořadí Čechů skončil s 630 dojíždějící Jaroslav Rigl. V tomhle kopcovitým terénu bylo klíčový vlastně volba postupu, jo? Ne až tak jako ho potom realizovat, ale vybrat ho, který byl správný, jo? Který si zleva, zprava nebo přes nějaký údolí nebo objížděčky, to bylo nejdůležitější to vybrat správně a pak už jet. A to absolvování už nebylo tak náročné, toho vybraného postupu. Po 12 kontrolách byl celkově 7. v cíli 2. a nejlepší z českých závodníků. Sledujeme mistra republiky na dlouhé trati Lubomíra Tomečka. Lubomír Tomeček a už ho máme i v cíli. No, je to super, nečekal jsem to vůbec. Jsem rád, že i za té nevstřízně počasí jsem to zvládl. No. Ty podmínky byly velmi náročné. Podmínky byly hodně náročné. Vlastně, když jsem měl na start, tak padaly kroupy. Ti, co jeli vepředu, jeli za sucha. Čímž prostě člověk už věděl, že už na tom startě ztrácí, řekněme, 5 minut. Jo, takže, ale šel jsem do toho s tím, že musím prostě jet co nejlíp, protože vlastně šlo o nominaci na mistrovství Evropy. Kvalifikoval jste se do Itálie, v červnu vás čeká evropský šampionát, tak s čím tam pojedete? No, chtěl bych určitě zajet co nejlíp, jezdit bez chyby, bez mapových chyb a myslím si, že když mi sedne ten závod bez těch mapových chyb, tak by to mohlo být umístění někde v první 5. 3 nejlepší Češi se srovnali do rozmezí jediné minuty. Čas 2 hodiny 1:40 minut a 54 vteřin znamenal pro Martina Ševčíka celkově 4. místo a bronz z mistrovství republiky. Podmínky byly určitě náročné. Dneska určitě byla teda velká nevýhoda jet vzadu, protože ten déšť to podstatně stížil. Ten, kdo jel vpředu a jel to za sucha, tak mohl dělat třeba 10 minut, si myslím. Takže bylo to náročné. Jak můžeme sami vidět, někteří závodníci se na trati potýkali nejenom se špatným počasím, ale také s technickými problémy, jako tento závodník Petr Bašus, startující v kategorii H21B. Nejrychlejším bikerem v Blansku tedy byl Andreas Rief z Rakouska. Mistrem republiky na dlouhé trati se stal Lubomír Tomeček. Českou reprezentaci čeká kromě evropského šampionátu v Itálii letos ještě jeden vrchol. V srpnu se v Novém Městě na Moravě uskuteční poprvé v historii u nás mistrovství světa. Mistrovství světa je to velká akce, je to sláva tady vlastně pro republiku a ten psychický tlak určitě bude, ale v tom orientáku je to takové prostě jednou se daří, jednou ne, někomu sedne mapa, někomu ne. Takže nebude to lehké, ale doufám, že se na to připravíme jako celá reprezentace a že tam zajedeme pěkné výsledky.